Dnešní lingvistika pracuje s velkým objemem textu a zpracovávat ho ručně by se asi nikomu nechtělo. Pojďme se proto v tomto díle podívat na část reálného programu, který i nám lingvistům usnadňuje práci. Jeden z nejpoužívanějších nástrojů pro zkoumání jazyka je jazykový korpus. Je to vlastně velká databáze předzpracovaných textů. Kdybychom tedy například chtěli zkoumat dílo Tolkiena, vytvořili bychom si korpus ze všech jeho knih. V této databázi se pro každé slovo nachází spousta gramatických informací. Základní tvar, číslo, pád a další. Díky tomu všemu můžeme zkoumat třeba velikost slovní zásoby autora nebo v jakých kontextech a jak často které formy slov používá. Takovou databázi je však potřeba nejdříve zpracovat a pro všechna slova doplnit potřebné informace. A fakt to nechcete dělat ručně. A z toho důvodu používají lingvisté řadu nástrojů, které to za ně provedou automaticky. Jeden takový nástroj umí například rozpoznat základní formu slova. Základní forma například slova prstenu je prsten. My se tu podíváme na část knihovny Natural Language Toolkit, konkrétně na tu, která slouží ke zjištění kmene slova v angličtině. Kód, na který se teď podíváme, slouží k odříznutí pravidelných koncovek et a ing z daného slova. Přestože se jedná o podstatně složitější kód, než byly ty, které jsme si ukázali doteď, uvidíte, že konkrétním částem můžete porozumět i se základními znalostmi. Vidíme, že kód obsahuje celou řadu proměnných a příkazů, včetně podmínek if a cyklu for. Když se s tím, co známe, na kód podíváme, můžeme vidět, že se tu postupně prochází seznam sufixů, koncovek et a ing a pokud slovo končí na tuto koncovku, tak ji ve slově nahradí prázdný text. To jsou ty dvě jednoduché uvozovky, mezi kterými nic není. A tudíž se koncovka ze slova smaže. Pokud navíc takto upravené slovo obsahuje samohlásku neboli vowel, program si zapamatuje, že nějaké pravidlo 2 nebo 3 uspělo a nemusí další koncovku hledat. Pravidlo neuspěje například pro slovo ring. Program odřízne ing a zbyde mu r. A to samohlásku neobsahuje. Co pravidlo 2 nebo 3 znamená, už z ukázky nevidíme. Kdyby nás to ale zajímalo, můžeme si to v kódu najít. Bez ohledu na to, že neznáme zbytek kódu, jsme schopni části porozumět a můžeme ji číst téměř, jako by se jednalo o instrukce v angličtině. V předchozí ukázce jsme viděli příkaz contains vowel, kterým program zjišťuje, jestli jím upravené slovo obsahuje samohlásku. Teď se podíváme na místo v kódu, kde je tento příkaz definován a kde se počítači říká, co vlastně má dělat. První řádek kódu nám říká, že teď definujeme příkaz. A dále říká, co bude příkaz dělat. Počítač má projít postupně všechna písmena v kmeni. Pokud narazí na písmeno, které není souhláska neboli konzonant, řekne, že je pravda, že kmen obsahuje samohlásku. Pokud na takové písmeno nenarazí, oznámí, že to pravda není. Proč program hledá takové písmeno, které není souhláska, místo toho, aby hledal takové písmeno, které je samohláska? Může mít nějaké hlubší důvody. A nebo taky ne. Důležité je to, že i když nebudete na začátku vědět, co každý řádek kódu dělá, dílčím částem můžete porozumět i se základními znalostmi, a to i u velice složitých programů. Navíc z menších částí můžete často poznat i to, co dělá program jako celek. Může se vám zdát, že pochopit celý program je nad vaše síly. Kdybyste se ale na kód dívali déle, zjistili byste, že v něm nenajdete nic nečekaného. Velký program se skládá jen z mnoha menších, kterým už většinou porozumět dokážete. A porozumění je prvním krokem k tomu, abyste byli schopni stvořit svůj vlastní program.